Střezinský Open Dvůr 2015 si nenechte ujít ve středu 13. května a to na Základní umělecké škole Střezy na v Hradci Králové. Čeká vás spousta skvělých kapel, divadlo, street art a mnohé další. Festival motosportu, rally, formule, offroad a legendy na závodní dráze i v Depech. Největší český autosalon nabídne divákům svezení po závodním okruhu i technické zajímavosti z historie automobilů. Tato mezinárodní show s názvem Autosalon show a rally show se koná na Hradeckém autodromu Czech Ring ve dnech 15. a 16. května. Ve stejném termínu se na Hradeckém letišti uskuteční tradiční helikopter show. Přehlídka vrtulníkové techniky a vysoké pilotáže vrtulníků s ukázkami spolupráce složek integrovaného záchraného systému při záchranných akcích přinese i pro další ročník zajímavou podívanou nejen pro širokou veřejnost, ale také pro odborníky z oblasti letectví. 13. ročník hudebního festivalu na jednom břehu se uskuteční 30. května. V rozšířeném přírodním areálu letního kina Širák nebude chybět kvalitní muzika z Čech i zahraničí, čajovna, vinotéka i ochutnávka specializované mezinárodní kuchyně.